Vítejte u dalšího videa na kanále Historie a tajemno. Dnes vás vezmeme na místo, které je zahaleno do tajemství, záhad a hrůzy. A představíme si ostrov, kde bylo pohřbeno přes 160 000 lidí. Ostrov, který sloužil jako izolace pro nemocné během nejtemnějších epidemií v dějinách Evropy. Místo, kde později fungovala psychiatrická léčebna, o níž kolují hrůzostrašné legendy o krutých praktikách. Tento ostrov je pro místní obyvatele téměř zakázaným územím, plným nevysvětlitelných jevů a příběhů o nadpřirozenu. Proč se mu místní vyhýbají? Jaké příběhy skrývá? Zůstaňte s námi, protože dnes odhalíme všechna tajemství ostrova Poveglia. Tento ostrov se nachází v Benátském zálivu, pouhých pár kilometrů od centra Benátek v Itálii. Přestože je dnes téměř opuštěný, jeho historie je velmi bohatá a mnohdy temná. V minulosti sloužil nejen jako vojenská pevnost, ale také jako místo, kde se rozhodovalo o nešťastných osudech tisíců lidí. Jeho význam a smutné dějiny sahají až do starověkého Říma, kdy byl využíván jako strategický bod v oblasti. Později, během Benátské republiky, plnil důležité funkce v oblasti obchodu a obrany. Ale osud ostrova se neustále měnil a nakonec se stal místem izolace a utrpení. V 18. a 19. století Evropu sužovaly ničivé morové epidemie, jež se projevovaly vysokými horečkami, bolestmi hlavy a zduřením lymfatických uzlin. Nakazit se člověk mohl přes blechy, které byly hlavními přenašeči, nebo kapénkovou infekcí, která se šířila vzduchem, což umožnilo rychlé šíření nemoci. Tyto epidemie způsobily smrt milionů lidí a vyvolaly paniku v celé Evropě. Na Poveglii byla zřízena karanténní stanice, kam byli přepravováni nakažení lidé, aby se zabránilo dalšímu šíření nemoci. Tyto lidé zde byli izolováni od okolního světa, často bez možnosti návratu. Jejich těla byla pohřbívána přímo na ostrově, a to v obrovském množství. Odhady uvádějí, že zde bylo pohřbeno více než 160 000 lidí během několika desetiletí. To z ostrova činí jedno z největších hromadných pohřebišť v Evropě. Konspirační teorie a zlověstná atmosféra. Existují záznamy i domněnky, že ostrov Poveglia byl v určitých dobách využíván k utajeným experimentům. Některé konspirační teorie tvrdí, že během druhé světové války zde byla prováděna tajná biologická testování. A to buď fašistickým režimem, nebo dokonce okupačními silami. Díky izolaci a zákazu přístupu by to bylo ideální místo pro aktivity, které měly zůstat skryté veřejnosti. Navíc italské námořnictvo mělo ostrov pod kontrolou až do roku 1968, což přidává na podezření. Další teorie naznačují, že ostrov byl dějištěm okultních rituálů. Podle některých záhadologů zde měly probíhat temné ceremonie, jejíž energie údajně zůstává zapečetěna v samotném kameni a půdě ostrova. Existují také spekulace, že zde probíhaly pokusy o kontakt s jinými sférami. Duševně nemocní pacienti z pozdější léčebny údajně nebyli pouze nemocní, ale také nástroje pro experimenty s přechodem mezi světy. Ovšem jedna z nejzáhadnějších a nejpřitažlivějších legend o ostrově Poveglia říká, že místo samo je jakýmsi portálem mezi světem živých a mrtvých. Podle starých benátských příběhů měl ostrov už ve středověku temnou energii. Mniši, kteří tudy proplouvali, se prý vyhýbali zastavení na břehu a modlili se za ochranu, i když na ostrově tehdy nikdo nežil. Legenda tvrdí, že zemřelí pohřbení na Poveglii nebyli nikdy skutečně mrtví v duchovním slova smyslu, ale uvězněni mezi dvěma světy. Jejich duše zde prý bloudí, protože zemřeli násilnou nebo bolestivou smrtí, často v izolaci a zoufalství. Někteří okultisté a badatelé tvrdí, že energetické pole ostrova je natolik silné, že může ovlivňovat psychiku člověka a vyvolávat stavy dezorientace, vidin a strachu. A to i u lidí, kteří nikdy na nadpřirozeno nevěřili. Podle této legendy není Poveglia jen místem duchů, ale bránou, kudy lze nahlédnout do světa za oponou, do dimenze, kterou většina z nás nikdy nezažije. A právě to z ostrova dělá tak výjimečné a neklidné místo. Fyzická podoba ostrova a děsivé detaily. Poveglia dnes pokrývá jen přibližně 7 hektarů. Ale i na tak malém prostoru se toho odehrálo neuvěřitelné množství temné historie.
Půda ostrova je zčásti tvořena popelem mrtvých. Doslova. Archeologické nálezy i svědectví naznačují, že během morových epidemií byla těla spalována a popel byl používán jako výplň pro rozšiřování pevniny. To znamená, že každý krok po ostrově je zároveň krokem po zbytcích tisíců lidských životů. Dokonce i v moderní době rybáři z okolí tvrdí, že odmítají lovit v blízkosti ostrova, protože se jim do sítí často zachycují kosti. Poveglia působí jako místo, kde čas přestal plynout a kde se minulost stále ozývá. Zákazy, pokusy o prodej a dnešní stav. Italská vláda se několikrát pokusila ostrov prodat, buď soukromníkům nebo kulturním institucím, které by jej mohly zrenovovat. V roce 2014 byla Poveglia vydražena podnikateli, který plánoval přeměnu ostrova na luxusní rezort. Plány však ztroskotaly. Podle všeho nejen kvůli složitým byrokratickým problémům, ale i kvůli nevysvětlitelným událostem, které byly zaznamenány během prvních rekonstrukčních průzkumů. Dělníci odmítli pokračovat v práci kvůli zvláštním zvukům a pocitu sledování. Tím se celý projekt zastavil a ostrov opět zůstal prázdný a zapomenutý. Tato tragická historie vytvořila základ pro pověsti o prokletém místě. Mnoho lidí věří, že duchové těch, kdo zde zemřeli, nikdy nenašli klid. Poveglia tak získala přezdívku Ostrov duchů. Legenda praví, že se zde často objevují tajemné světla, stíny a neviditelné přítomnosti. Místní obyvatelé Benátek se ostrovu vyhýbají, a to i přesto, že je od jejich domovů vzdálený jen několik kilometrů. V první polovině 20. století prošel ostrov dalším zásadním vývojem. Ve 20. letech minulého století zde byla zřízena psychiatrická léčebna. Podle dobových záznamů i místních pověstí zde docházelo k nelidským praktikám. Pacienti byli často vystaveni hrůzným metodám léčby, včetně elektrošoků, lobotomií a izolace. Mnozí z nich zemřeli v tajemství a jejich osudy zůstaly dodnes zahalené mlhou. Stará psychiatrická zařízení stále stojí a jejich schátralé budovy působí děsivým dojmem. Tyto skutečnosti ještě více posílily temnou reputaci ostrova. Pověsti o duchách a paranormálních jevech se rozšířily i mezi turisty a zájemce o záhady. Existují četné zprávy o návštěvnících, kteří během svých návštěv zažili podivné zvuky, šepoty nebo dokonce zjevení. Mnozí popisují silný pocit neklidu a nepřítomnosti. Dnes je ostrov Poveglia oficiálně uzavřený pro veřejnost. Přístup na něj je přísně zakázán kvůli nebezpečnému stavu budov a ochraně historického dědictví. Přesto existují nelegální průzkumníci, kteří se snaží proniknout na ostrov a odhalit jeho tajemství. Tyto expedice jsou však riskantní a často končí rychlým ústupem. Přestože je ostrov obestřen mnoha záhadami, jeho temná minulost je doložena historickými dokumenty a výzkumy. Vědecké studie potvrzují, že tragédie, které zde proběhly, zanechaly hlubokou stopu v povědomí lidí. Pro mnohé je Poveglia připomínkou hrůz, kterým lidstvo čelilo. Co dělá tento ostrov tak fascinujícím? Je to kombinace skutečné historie, lidského utrpení a záhadných příběhů. Lidé jsou fascinováni místy, kde se minulost mísí s tajemnem. Poveglia je místem, kde se realita a legenda prolínají. I přes zákaz návštěv zde pokračují pokusy o průzkum a odhalování tajemství. Tato snaha je motivována zvědavostí, ale i touhou pochopit minulost. Příběhy o zvláštních pocitech, podivných jevech a záhadných úkazech přitahují zájemce z celého světa. Ostrov Poveglia zůstává tichým svědkem nejtemnějších kapitol lidské historie. Je místem, kde se protínají fakta a legendy. Ať už věříte v duchy, nebo hledáte racionální vysvětlení, ostrov vás nenechá lhostejnými. A co si o ostrově myslíte vy? A jaké další téma by vás zajímalo? Podělte se o to s námi v komentářích, nebo napište své názory a případné zkušenosti s tímto místem. A to je pro dnešek vše, přátelé. Doufáme, že jste si tuhle tajemnou cestu s námi užili a že jste se dozvěděli něco nového o ostrově Poveglia. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a sdílet tohleto video se svými kamarády. Pokud se vám video líbilo, můžete zde zanechat i komentář. Děkujeme vám za vaši podporu a my se na vás budeme těšit u dalšího videa. Mějte se fajn
A nezapomínejte, svět je plný záhad a tajemna.